Dobré odpoledne, vítejte u dalšího dílu Flešky. Dnes nás čeká exkurze na seminář sportovní žurnalistiky s Robertem Zárubou. Reportáž o tom, jaký význam má pro studenty vzdělání ve srovnání s praxí, a také si přiblížíme výhody, jaké přináší studentský průkaz ISIC. Na závěr vyrazíme za kulturou do pražské Meat Factory. Sportovní komentátor České televize Tomáš Šílek, ten u nás přece studoval, stejně tak jako drtivá většina dalších sportovních novinářů v televizi a rozhlase, a všechny spojuje jeden speciální předmět, volitelná sportovní žurnalistika vedená Robertem Zárubou. Kdo tady začíná? Kdo tady začíná venku? Já zřejmě začínám. Ne. Ne. Budete střídat detail a detail tak, jak vám budu říkat, jo? Prostě povolte. Takže moderátor mě slyší, jo? Sportovní žurnalistika je prvním praktickým předmětem, se kterým se mohou studenti žurnalistiky setkat. Je také předmětem, o jehož zapsání usiluje každoročně velké množství studentů a v neposlední řadě předmětem, který vám může pomoct nastartovat kariéru. Tak jo, dáme se do toho záznamu. Okay. Míšo, slyšíme se, pokud ano, můžeš nám povědět, kolik svateb na zámku v Dobříši proběhlo v minulém měsíci? Začal jsem v roce 1996, takže ta skupina, kterou jste viděli, tak to je 17. skupina, kterou vedu. Tak je to už, jestli dobře počítám, 15 let, takže už je to docela prehistorie, ale vzpomínám na to velmi rád, protože pro mě to byl vlastně způsob, jak jsem se dostal ke své současné práci. A byl to jeden z mých nejoblíbenějších seminářů už protože byl velmi praktický tou možností vlastně, že jsme si tam zkoušeli sami dělat takové pseudosprávy, řekl bych. A bylo to velmi praktické a hodně nám to pomohlo vlastně v přípravě na to, co nás potom tady v té praxi čeká opravdu. Úplně primárně to cíl tenkrát před těmi 17 lety nebyl. Ale pravda je, že jakmile potom vznikla poptávka po větším počtu lidí, protože se rozšiřoval sportovní program v České televizi, vlastně tak nějak přirozeně, zhruba někdy kolem roku 1998, jsme vyzkoušeli poprvé ten model praxe, která navazovala potom na seminář, a ukázalo se, že je to dobrá cesta a že spousta lidí po té cestě došla až vlastně k tomu, že se věnujete sportovní žurnalistice profesionálně. Robert Záruba má velice propracovaný systém bodování studentů. Hodnotí jejich projev, intonaci, ale také neverbální komunikaci. Kontakt s diváky, jak je kdo před mikrofonem uvolněný, způsob posedu a nebo také oblečení. Co děláte dobře, máte dobrý takový ten kontakt s někým dalším ve studiu. No tak to trošku vyplývá z nátury Roberta Záruby, který má rád všechno možné bodování, ať co se týče sportu, ať co se týče školy. Takže každý asi na to má jiný názor. Já nemůžu říct, že by to byl úplně můj nejoblíbenější systém takhle bodovat, ale je vidět, že lidi, kteří v tom uspěli, tak nakonec se dokázali prosadit třeba i sem do České televize. Tak pokud si vzpomínám, tak jsem tehdy byl jedním z lídrů kanadského bodování u Roberta. My s nadsázkou, s Katkou Nekolnou, která se mnou tehdy chodila do stejného ročníku, říkáme, že Robert si každý rok vybírá ty dva nejlepší, takže tehdy jsme to náhodou byli zrovna my dva. Ale bylo to velmi zajímavé, že jsme si vlastně, pokud se dobře vzpomínám, vždy vyzkoušeli různou roli. Jednou člověk byl tím moderátorem, jednou byl u kamery, jednou byl něco jako střihač, takže bylo to velmi pestré a možná to vlastně nás připravilo i na jiné profese, než čistě na tu novinářskou. Předmět ale není složen pouze z praktických cvičení. Studenti se od Roberta Záruby dozví i teoretické poznatky o práci v televizi, obohacené o příklady z vlastní zkušenosti. Já vlastně jenom otevírám dveře, ale těmi dveřmi projít dál a ty další kroky už musí udělat ten student sám. Daleko víc potom záleží na každém tom studentovi, ne na tom, jestli měl dobré, špatné hodnocení, ale na tom, jestli tu profesi opravdu chce dělat a jestli ji chce hodně obětovat, protože to je nakonec možná ještě důležitější než jenom ten start. A když budete úspěšní, můžete se dostat odsud Až sem. Pro magazín Fleška Eva Pavelková a Martin Charvát.
Přes 500 lidí se každý rok hlásí ke studiu žurnalistiky na Fakultě sociálních věd. Letošní přijímací zkoušky proběhnou od 3. do 8. června. Úspěšní uchazeči pak před sebou budou mít 3 roky bakalářského studia. S některými se vyučující potkají u státnic, jiné, jak ukázaly předchozí roky, už u závěrečných zkoušek neuvidí. Hanka je ve 3. ročníku bakalářského studia. Střední školu vychodila ve Francii a vzdělání považuje za zásadní věc. Že to je prostě takový proces a když to člověk jako na konci zvládne, tak klidně na sebe může být jako pyšnej. Proč ne? Nejenom babička, ale i on sám. Hanka je rozhodnutá, že chce studium zakončit doktorandským titulem. Je přesvědčená, že jí vysokoškolské roky 100% připraví do novinářské branže. Pro mě to znamená i takovej ještě prostor bez tolika jako sevřených pravidel, i když to tak nevypadá, i prostor pro nějaké chyby, prostě pro diskuzi a ještě takový jako i únik od toho, co mě čeká potom. Opačnou cestou se vydali Lukáš s Čestmírem. Oba byli studenty žurnalistiky, oba do školy ze začátku vkládali své naděje. Chodil jsem na žurnalistiku tady v Praze a v zásadě mě to poměrně rychle přešlo, protože jsem absolutně neviděl, jaký přínos to pro mě má. Případně přišlo mi, že je to zaměřený zbytečně moc, řekněme, na věci typu literatura, opakování literatury, minimální praxe, v podstatě žádná praxe, proto jsem rychle zamířil teda přímo do práce do médií. Praxe zvítězila nad teorií. Čestmír dnes dělá editora zpravodajství na ČT24 bez vysokoškolského vzdělání. Nikdo po mně nikdy nechtěl vysokou školu a nikdo se mě neptal na vzdělání, ani mi nikdo o vzdělání nic v podstatě neříkal. Ranami České televize prošla spousta mladých talentů. Řada z nich ale vysokoškolské vzdělání vůbec nemá. Odborníci ale tvrdí, vzdělání je pro novináře důležité. Já se domnívám, že je to užitečná věc, protože dává představu o tom budoucím povolání a získáte tam sice ne vždy hluboké, ale znalostí z více oborů, které potom vám při tom povolání mohou sloužit. Podle vyučujících je třeba najít zlatou střední cestu a studium na úkor praxe nezanedbávat. Z ročníků v průměru každý rok odejde 10 studentů. Většina z nich právě z důvodu, že se během studia uchytili v některém z médií. Škola doufá, že se tento trend změní, jenže dokud nůžky mezi teorií a praxí zůstanou rozevřené, budou i příští generace studentů postavené před stejné dilema. Pro magazín Fleška Matěj Vlček a Lenka Nechvátalová. Už 1800 firem nabízí slevy na kartu ISIC. Tu v České republice aktivně využívá 250 000 studentů. Někde dostanou jídlo zdarma, jinde ale pouze 3% slevu. Navíc se ukazuje, že ačkoliv ISIC u nás funguje už od 90. let, studenti často nevědí, kde všude ho mohou využít. Karta za 200 korun, se kterou ale ušetříte tisíce. ISIC letos slaví 60 let a jen v České republice ho využívá 250 000 studentů. Díky kartě mají nárok na zvýhodněné vstupné na festivaly, slevy v dopravě, knihkupectvích nebo v restauracích. Podmínka pro získání ISIC karty je na snadě. Zájemci musí studovat střední nebo vysokou školu. Mnoho jich průkaz zároveň také vydává. Většina studentů v České republice má průkaz získaný přímo přes školu, je to přes 200 000 lidí. Další lidé si můžou průkaz koupit přes agentskou síť, která je po celé republice, anebo online přes www.isic.cz. Slevu nyní nabízí 1800 poskytovatelů. Vezmeme-li v potaz všechny pobočky, je to téměř 3000 prodejních míst. Navíc každé 3 dny se do projektu přihlásí jedna další firma. Aby se společnost stala součástí ISIC rodiny, musí především nabídnout atraktivní slevu. Ty nejlepší pak každý rok studenti oceňují v soutěži ISIC Awards. Mezi nejoblíbenější poskytovatele patří také firma Student Agency. Je to komunikace, která je směrem k takové cílové skupině, která ještě si tříbí svoje zvyklosti, jak bude do budoucna cestovat, jestli více zvolí třeba osobní automobil nebo zvolí právě tu veřejnou dopravu. Student Agency poskytuje slevu 15% na cesty do ciziny a i tam se vyplatí mít kartu ISIC u sebe. Slevu totiž nabízí více než 40 000 poskytovatelů po celém světě. Navíc se na ní dá i pojistit. Dalším oblíbeným poskytovatelem slev, který dokonce několikrát získal cenu ISIC Awards, je pizzerie Einstein. Vyplatí se sem chodit ve 2. Studenti totiž k vybraným jídlům dostanou další zdarma. Popravdě nám se ze začátku moc nechtělo, nicméně pak jsme to zkusili a od té doby prostě jsme se nezastavili. Je tady spousta zákazníků, kteří k nám opakovaně chodí.
a je to výhoda, že se nemusí inzerovat ani v tisku, ani v jiných médiích. Díky velkým slevám tvoří 90% zákazníků v Einsteinu studenti. Nízké ceny pro mladé ale nejsou pravidlem. Většina obchodů nabízí slevy kolem 10%. Jejich výše zcela záleží na společnosti a její obchodní strategii. On je tohleto strašně složité, protože každý obor je jiný. Když vemu třeba elektroniku nebo počítače, tam obchodníci jsou na maržích opravdu v jednotkách procent. A pak samozřejmě je těžké dávat nějaké slevy, které na oko vypadají dobře. Pak jsou oblasti samozřejmě, jako řeknu, pohostinství, kde ty slevy jsou možné dávat ve větší výši. Často navíc není zřejmé, kde a na jaké produkty se slevy vztahují. Studenti většinou najdou jen malou ceduli na dveřích, která informuje o akceptování ISIC karet. I proto je informovanost o poskytovatelích slev opravdu malá. Ačkoliv výhody nabízí 1800 firem, studenti si často nevzpomenou ani na 5 z nich. Je to u nás ve škole, v knihkupectví, pak normálně, myslím, Neoluxoru a v městské hromadné dopravě a v kině. Vím, že to je pizza Einstein na Arbesáku, potom určitě Student Agency, což nejsou tady místa, maximálně prodejní, je to společnost, ale víc vám teď asi neřeknu. Tak vím, že jsou nějaké slevy do různých fast foodů, to bych řekl jedna, potom jsou další slevy do knihoven, respektive na nákup, ne do knihoven, ale na nákup učebnic. Vím, že jsou nějaké slevy do optiky, no, tak tím asi končím. Někomu se může zdát počáteční investice do ISICu vysoká. Při zřízení karty se platí 300 korun a za její každoroční prodloužení 200. Vybrané banky svým klientům ovšem každý rok 200 korun proplácejí. Pro magazín Fleška Tereza Sadílková a Matěj Smlsal. Zajímá vás literatura a chcete zažít besedu v netradičním prostředí se zajímavými hosty? Přijďte do Meet Factory, kde se pod záštitou Literární akademie konají tzv. Večery pod LED lampou. Tématem dubnového setkání byla současná romská literatura. Je večer 9. dubna a v pražské Meet Factory za chvilku začne další díl diskuzního pásma Večery pod LED lampou. Beseda se koná vždy v jiném prostoru, dnes proběhne v divadelním sále. Večery pod LED lampou jsou diskuzní pořady, vždycky spojující téma je literatura, ale snažíme se reagovat na návštěvníky a vzniká to z dialogu s dramaturgem těchto večerů, což je Honza Tošovský a Matěj Samec. Ale jak říkám, prostě to se vyvíjí v průběhu roku a každý to téma přijde vždycky během těch 2 měsíců. Na improvizovaném pódiu jsou v půlkruhu připravené židle pro účastníky debaty. Akce je výjimečná i tím, že se na začátku moderátor vždy ptá diváků, zda má být beseda kuřácká nebo nekuřácká. Kdo je výrazně proti kouření? Menšina. A teď už nic nebrání tomu, aby diskuze začala. Dnešní večer pod LED lampou se bude nést v duchu tématu současná česká romská literatura. Děkuji, že jste přišli. Dneska máme 5 hostů, což jsme ještě nikdy na večeru pod LED lampou neměli. Pozvání přijali romské spisovatelky Iveta Kokijová a Jana Hejkerlíková a také odborníci na romskou literaturu. Návštěvníci se dozvídají nejenom o odlišnostech češtiny a romštiny, ale také o rozdílném přístupu romských autorů k literatuře. Autorky také četly ukázky ze své tvorby. Iveta Kokijová vzpomínala na dětství a svou babičku. Lákala nás na vyhozené hračky, říkala, uvidíš, jaký hezký hračky vyhazují dál, že no pojď. Jako děti jsme se nechali umluvit a těšili se na poklady, které přináší popelnice. Moc ráda vzpomínám na tuto dobu. Bylo to pro mě velké dobrodružství. Zapojit se mohou i diváci. Ivetu Kokijovou zajímalo, jestli měl někdo podobné zážitky jako ona. Tak u nás to bylo tak, že já žiju na Břevnově, já jsem byla malá, tak ještě začíná nová stavba. A my tam měli takovou, ale to nebyla oficiální skládka, ale každý o tom věděl, bylo takový menší pole. A když prostě bylo něco k vyhození, tak to tam lidi dávali. A moje babička vždycky s nadšením mě tam táhla. A my jsme viděli kvapí, a mě jenom říká, probůh, ať ona nám neumírá, protože potom se vyklíze. Tak tohle je můj 2. nebo 3. večer a zatím pokaždé to bylo úžasný a přijdu zase. A čím je to pro tebe jako pro studenta přínosné?
tak já se seznámím s mnoha vlastně typy literární tvorby, s mnohými autory. Je to určitě i zkušenost, kdy se člověk může přímo jako sám popovídat s těmi autory. Příští večer pod Letlampou proběhne opět v Meet Factory. Dozvíme se, jaké to je být v kůži začínajícího spisovatele, hosty budou mladí autoři z řad studentů. Pro magazín Fleška Aneta Nevšímalová a Anna Kozáková. To je pro dnešek všechno. Budeme se na vás těšit opět příště. Za celou redakci se loučí Tereza Sadílková. Thank you.